Dámy a pánové, pokud jste stejně jako já fanoušci Zaklínače a všeho okolo něj, tak by se vám tohle krátký informační video mohlo dost líbit, samozřejmě pouze pokud o akci ještě nevíte. Příští víkend se u nás totiž uskuteční první ročník Blaviconu. Všechny informace budou v popisku videa, ale ve stručnosti. Blavicon je první ročník zaklínačskýho lomeno středověkýho konu, který bude probíhat ve městě Tábor. Na programu jsou žranice, šermíři, druhý ročník celorepublikovýho turnaje v Gwintu, Job, to je ta karetní hra ve třetím zaklínači, ve který dost hráčů strávilo víc času než ve hře samotný a dokonce i koncert tří kapel. Celý Blavicon bude probíhat od 31.3. do 2.4. a já osobně se ho samozřejmě taky zúčastním, protože si nemůžu nechat ujít kapelu Percival, doufám, že jsem to přečetl správně, která se podílela na soundtracku třetího zaklínače a to je něco, co vážně chci slyšet naživo. Vstupenky si můžete pořídit jak na všechny tři dny, tak i pouze na sobotu, kdy se právě koná koncert. Program a časový rozvrh všech tří dnů je taktéž dostupný na oficiální stránce. A samozřejmě bych chtěl zmínit, že za propagaci ani za účast na této akci nemám žádný honorář. Organizátoři mě sami oslovili s tím, jestli bych nechtěl kratší informační video natočit, protože se na mém kanále pohybuje hodně fanoušků Zaklínače, pač je to samozřejmě jedna z mých nejoblíbenějších sérií a osobně si myslím, že jakákoliv snaha o podobnou akci by měla být podpořená, protože mít možnost poslechnout si skladby ze soundtracku divokýho honu přímo od jejich tvůrců za pohodový vstupný u nás v republice je prostě paráda. Pokud hodláte dorazit, tak se na vás budu těšit a na akci budu v sobotu. No a podle Melichara už mě snad nějak najdete, pokud byste chtěli samozřejmě pokecat. Díky moc, dámy a páni, a do té doby nazdar.